Máš hračku? Jo, máš. Máš hračku? No to je brouček. Šikovnej brouček. Ještě tu ručičku, ale musíme. Ta ručička nám tam překáží. A ty si ji nevyndáš? Šup, ještě to zkus. Ještě broučku. Takhle ti to bude bolet. No, ještě zkus. Ještě jednou to zkus. Pak mamka pomůže, když tak, jo? Nebude to? Nebude to? Tak mamka pomůže. Tak. Šikulka. Šikovnej klučík. No.